Musím jenom na pár dní do nemocnice do Prahy. Táta mi to včera říkal. A budeš tam dlouho? Nevím. Chtějí mi udělat nějaká speciální vyšetření. Tady na to nejsou zařízení. Jo, takže on to měl jako těžký a vlastně tu mámu měl rád, samozřejmě. Jo, tak když ta mamka odešla, tak jak by se asi mohl mít, no. Marcela umřela. Vždycky, když se točí takové scény, tak je fajn mít třeba 5 minut jako o samotě, kdy si člověk na to nějak zasoustředí, připraví se na to. A potom buď to dopadne, nebo ne. No, já myslím, že tady se to docela povedlo, díky bohu. Tata je pořád pryč a mě se tam nelíbí. Já chci být tady s tebou, mami. Neboj se. Myslím, že určitě mu chyběla ta mateřská láska, že to bylo právě v tom věku, kdy vlastně mu odešla ta máma a ta Gita se mu strašně jako zalíbila jako jeho náhradní máma. Nicméně těch úmrtí v té Mázlovic rodině bylo víc, ale to už právě Jakub byl starší, takže to uměl snášet nějak trošku jinak. To je Magda, můj syn. Ty jsi Jakub, viď? Ahoj. To jsem, už od narození. Vím, že spousta mých kamarádů, že mají rodiče rozvedený a taky třeba nebyli nadšený z toho, že si tam právě ty rodiče nacházeli ty budoucí partnery jiný nebo to. A já myslím, že právě tohle byl případ toho Jakuba. No. Umřela Gita a přišla jiná ženská, že jo. On nevěděl, jestli bude v pohodě, jestli bude fajn, takže právě kvůli tomu takhle zareagoval, si myslím. No. Magdi, pojď! Tady právě to národ brečel. I Petr, tady jste mohli vidět, že není jenom komik, showman, ale že to je opravdu charakterní herec. Jakub právě potom domlouval pohřeb a vlastně tady tyhle ty náležitosti okolo té smrti, takže on to taky nesl jako hrozně špatně. No. Celý pořad exkluzivně na Vojo.